Jmenuji se Jakub Kundela, vystudoval jsem projektové řízení na ČZU a teď se věnuju podnikání, kdy mám svoji značku s oblečením a firmu na výrobu oblečení pro klienty. Já jsem vyrůstal na Soudole, takže jsem měl víceméně k té škole blízko a už od mládí jsem tam chodil na Miss Agro, takže proto jsem šel pak na ČZU. Já mám vystudovaný Gimple, takže jsem neměl přímo zaměření. Ta ekonomie mě byla asi jako nejblíž nebo taková nejobecnější, že jsem se pak mohl dál rozhodnout, co budu dělat. Bakaláře bych zvolil jako obecně. Ten byl takový ještě divoký léta, když jsem šel na inženýra, tak to už mě bavilo, nebo bavilo, to jsem tam už jsem se víc jako realizoval. Měl jsem rád takový ty předměty jako řízení spíš, nebo s panem ten Bartoškou, kde to bylo spíš jako jakoby škola hrou svým způsobem. Jo, jako určitě ty zkouškový byly často veselý, hlavně ekonometrie, s kterou jsem dost bojoval, ale nakonec jsem si ji teda oblíbil, že závěrem už to pro mě bylo vlastně předmět, který mě i bavil. Zkoušel jsem to někdy dělat, takový ty různý matice a kle, ale pro mě to bylo prostě v tuhle chvíli zdlouhavý. Možná, že budu mít nějaký náročnější procesy a takhle, tak si na to rád vzpomenu. Mám svoji značku s oblečením, která je založena na tom, že všechno vyrábím v České republice, kde mám svoje švadleny, sedláře. A při posledním ročníku školy, kdy jsem dělal diplomku a měl jsem státnice, tak to bylo taky náročnější pro mě. Takže dal jsem ještě jednu firmu a to dělám přímo na míru pro klienty, když potřebuju. Taky ty počátky byly na staré Kalifornii, Americe, jaký ten starý skate styl. Dneska to je víc taky do Tokio outdoorová, ale jakože cestování, příroda, takový víc jako na cesty. No. Tý jsem hodně sledoval, třeba Vans. Dneska mám značky, které třeba sleduju na Instagramu, které se mi líbí, jaký styl třeba mají tý prezentace, těch fotek, věcí. Nevyužívám nějaký úplně speciální materiály, i když teď že se hodně snažím koukat právě na takový ty přírodní materiály. Zatím mám bavlny v nějakých kombinacích různých, jestli jako to jsou nějaký biobavlny nebo s polyesterem jako teplákoviny a z takových těch jakoby běžných spíš materiálů by jsem řekl. Plus pak ještě tam asi o sedláře, takže pracujeme i s kůží a s podobnými materiály. Chtěl bych sem mít nějaký svůj kamenný prostor někde v Praze, možná časem jako i v nějakých větších městech po Evropě. Protože tím, že to mám založený na tom, že to šiju v České republice, tak bych sem to rád prezentoval jako i v té cizině, vlastně to je jakoby z Česka a ukazovat v dobrém světle tu Českou republiku. Co bych sem dělal, to vůbec nevím. Protože mám trochu problém nějakých korporátních takových těch životů těch lidí, že nejsem moc člověk do korporátu. Jsem jako nějak jako umělecky asi založený, takže asi by to bylo něco jako uměleckým směrem. Teď mě baví celkem bytový design. Aby se věnovali tomu, co je baví, jestli má nějaký koníček, který naplňuje, tak se mu věnovat, protože dneska si říkám, že se možná měl začát ještě dřív se vším, protože na té škole je ideální čas, kdy člověk se tomu může věnovat. Je hrozně super, když člověk během toho studia to dostane nějaký bod a po té škole už se může věnovat jenom tomu a nemusí jít někam být zaměstnaný. Takže určitě, aby se tomu začali věnovat co nejdřív a aby vytrvali v tom, co dělají.